A v 6 hodin večer na televizi Aktiv. Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás v dnešní sexy výhře, kde zde pro vás mám připraveno jako každý večer spoustu úžasných her, spoustu peněz a samozřejmě také spoustu krásných dívek. Tak doufám, že tady budete se mnou, že mě zde nenecháte samotnou, protože čas nám běží, čas už nám začal odpočítávat, protože zde samozřejmě nemůžeme být až do rána. A jak vidíte, tak my tady máme už naši první hru a vaším úkolem je mi z těchto písmen sestavit jedno slovo. Tak co myslíte? Co tam vidíte? Tu správnou odpověď mám tady v té obálce napsanou a doufám, že ji tady od vás brzy uslyším, protože ten, kdo mi to slůvko poví tady ve studiu, tak já mu za to dám celé krásné 3000 korun. Tak co vy na to? Co myslíte? Soustřeďte se, podívejte se na to a jakmile vás napadne nějaké slovo, tak zavolejte sem ke mně do studia na číselko 909 90 90 90 z Česka nebo na 0900 700 666 ze Slovenska. V jakoukoliv chvilinku se můžete dostat přímo sem ke mně do studia. A na tomto telefonním čísle také najdete horkou linku, kde na vás čekají krásné a sympatické slečny. Jednu z nich tady dole i vidíte a tu si můžete i svléknout. Ale tyto slečny pro vás penízky nemají, ty mám jenom já za ten správný výsledek. Jaký to bude? Jedno slovo, lidičky. Za jedno slovo vám nabízím 3000 korun. Tak se na to pořádně podívejte. Zamyslete se, jaké slovo by to asi tak mohlo být. Co vás napadá, když se na to podíváte? Zkuste se trošinku zamyslet. Zkuste se na ta písmenka podívat, zkuste se na ně soustředit a určitě vás nějaké slovo napadne. Nenechávejte mě tady samotnou, lidičky, protože čas nám opravdu běží hodně rychle a já doufám, že zde brzy budu mít svého prvního volajícího dnešního večera, který můžete být právě vy a samozřejmě také i mým výhercem. Těch her tady pro vás máme připravených spoustu. Ale aby jsme se k ním dostali, tak nejdříve potřebujeme vyřešit tuto hru. Pak samozřejmě pokročíme k dalším, kde budeme mít další penízky, další výherce, těch výherců zde může být spoustu a třeba i vy zde můžete vyhrát i několikrát dnes večer. To záleží jen a jen na vás, na tom, jak budete rychlí a jak budete pozorní. Tak to zkuste, lidičky, soustřeďte se, podívejte se na ta písmenka a řekněte mi jedno slovo, které se z nich dá složit. Samozřejmě, dávejte pozor, protože všechna ta písmenka můžete použít jen tolikrát, kolikrát je tady vidíte. Takže pokud to písmenko je tam jen jednou, můžete ho použít jen jednou, pokud dvakrát. Na háčky, čárky si také dávejte pozor. Pokud tam je krátké a jednou, použijete jednou, pokud je tam dlouhé a jednou, použijete jednou. No a já vám trošinku napomůžu, lidičky. Já vám řeknu, že my hledáme povolání. Povolání. My hledáme povolání, lidičky. A já věřím tomu, že určitě nebudete mít problém mi nějaké povolání z těchto slov vytvořit. Tak to zkuste. Zamyslete se. Zamyslete se a složte mi jedno povolání. Samozřejmě, teď možná budete mít menší problém ho složit, pokud nevidíte písmenka. Máme menší technický problém, takže počkáme si chvilinku. Zůstaňte s námi, vyplatí se to a mezi tím, pánové, můžete volat na horkou linku. Čekají tam opravdu krásné a sympatické slečny jen na vás, na to, aby si s vámi mohli popovídat o čemkoliv vy budete chtít.
Tak co myslíte? No a my si počkáme, až tady uvidíme naší hru. No, je třeba mít trpělivost, lidičky, pro mě to taky není nejpříjemnější tady být bez hry. Protože bez hry nemůžete hrát a nemůžete vyhrávat, to se mi moc nelíbí, protože ten čas nám neustále běží, já to vím, já to chápu. Tím tuplem pak, jakmile se tento malý technický problém vyřeší, budete muset být o hodně rychlejší, protože toho času budeme mít méně, ale jak říkám, mezi tím můžete volat na horkou linku, pánové, pokud se nechcete doma jen tak nudit. Tak slečny si s vámi velmi, velmi rády popovídají. Jednu si můžete i sfléknout, která je tady dole a nejsem si jistá, jestli ji vidíte, asi jo. Tak ani slečnu nevidíte, ani hru, no tak já už nevím. Teda já už nevím, lidičky. No, tady máme obálku. A počkáme si, až se to trošinku vyřeší. No, lidičky, já si myslím, že prozatím si asi budeme muset počkat, že se na chvilinku rozloučíme. Dáme si malinkou pauzu, oddych. Teda já si dám malinkou pauzu, oddych. Ale samozřejmě na číselko 909 90 90 90 volat můžete, pokud si chcete popovídat s krásnými slečnami. No, lidičky, já jsem vás teď přivítala a teď se s vámi opět rozloučím, ale za chvilinku tady budeme zpátky. Na náš pořad